Pane Zemku, jaký je váš názor na rozhodnutí ministerstva dopravy, konkrétně pana Bárty, ohledně dálnic a železnic? Tak pokud máte na mysli zastavení železničních staveb, kterému vlastně došlo v důsledku nedostatečného financování nebo dostatečného objemu financí na ministerstvu dopravy, tak samozřejmě z hlediska ochrany životního prostředí si myslím, že to není příliš šťastný krok, protože samozřejmě jak tato vláda, tak vlády před ní deklarovali vlastně omezení nebo pokus o omezení kamionové dopravy právě s tím, že se část toho objemu připravovaného zboží přesune na železnici. Když tedy vidíme ten krok, že se vlastně nastavily ty důležité železniční stavby, tak to bude mít ten důsledek, že vlastně to poškodí právě ten záměr přesunout to zboží na tu železnici. Je to vlastně takový další, nechci říct, hřebíček do rakve železniční dopravy.